porážce u Waterloo se Napoleon vrací do Paříže. Od té chvíle přišel nejen o svoji neporazitelnost, ale stal se psancem. Zatímco se prozatímní vláda usadila v Paříži, Napoleon se rozhodl, že opustí hlavní město a začne se připravovat na cestu do Ameriky. Věděl, že ho za mořem očekává bouřlivé přivítání. Měl blízko k majitelům velkých plantáží díky vztahům svojí manželky. Napoleonova cesta do Ameriky. V pondělí ve 21.10 na CS History.